páni. Ale tohle nejsou lidi, to jsou zvířata. Kalifornský kabrňáci, kámo. Úplná plážová pařba. Já tak rád trsám, já tak rád trsám, ty tak rád trsám. Tady to nakopnem. Na svůj obraz se dívám, soudím, že ráno mám. No se tváří kysele, ten ať jde do prdele, jdu. Rád, tak rád bych žil. A mám jen zbytek sil. Pro mě už slunce dávno nesvítí, i hvězdy zasly modré noci docela. Já dala bych tři vlastně děda všem jedna. Když přízrak temný svým rejdům šanci dá, tahle prýma dvojka slídilů, ta řeší problém tvůj připadek. Když jde malý bobr spát, tak si chvilku hraje rád, postaví se na zadní, jenom bobře nespadni, když jde malý bobr spát, dobré jídlo jídá rád, pije mléko glo, aby mu to pomohlo, dělá glo. Říkají, že jsem hloupá, kůže se mi z ksichtu loupá, proč mě nikdo nemá rád. Jsem v zásadě líná, za nechty černá se špína, proč mě nikdo nemá rád. Tak si ho představ, Maruno, že Frantovi uřízli nohu. No, já jsem úplně hotová, co budeme dělat? No tak Františku, já už na tu neděli asi nepřijedu. Je to člověk, že se mnou nějaký špatný, já nevím. Tak si představ, že mě vyhodili z práce. Je fakt. Dobrý večer. Tento hovor není dovolen. Tady sova. No, to jsem zase já. No tak oni už mu uřízli tu druhou, no. To je ostuda. Ty vole, ty kurvy mi zase vypli telefon, půzeranti. No, já jsem se akorát dobře. Tak tě Láďa byl v tom Bčku, víš, jak jsem ti říkala. Ne, tady je blbej signál. No ale holka, oni ho tam úplně věšeli. No s tím zas nebude týden řeč, no. Doufám, že to nebude nějaký hloupý prokletí. Naše slavná Luna. Miluju tvůj úsměv, směj se tak krásně. Ty miluju tě tak, jak ve Španělsku kastaněty. Nedostaneš panáka, dneska jste byl nejslabší a máte padáka. Jel jste příliš rychle, tady je 50. Hele, ten má hezký tělo, koukni se na něj, na ty jeho svaly. Jenom si představ, kdyby tě do náručí vzali. Mě říkali kulturista z Madhausenu. Já nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Vždycky jsem byl tak nějak hubenej, tak buď mojí láskou, buď mou nej. Nejsem svalnatej, ale taky nejsem vůbec ženatej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Tak buď mojí láskou, buď mou nej. Sedím doma sám a koukám na silnici. Podle mě mu může být tak asi 27. Já mám zase narozeniny, no ty vole. Tam chodíval jsem potají, tak jak to kluci dělají, a ochutnával od okurek lák. A pro mou duši nevinnou pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat. Měl jazyk mrštý jako bič a já byl z něho celý pryč a toužil jsem se prodavačem stát. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, kilo cukru, jeden rohlík, jedna deka, všechno máme, co kdo chcete, obchod kvete, jen si načte říct.